Nazdar lidi, já jsem Shake. Nejsem nic, jsem Jan Musílek prostě, protože můj kanál zase se mi nepodařilo napsat správný jméno. Takže nejsem pro vás nic, teda zatím Jan Musílek, možná se mi někdy podaří to změnit, ale jsem hrozný amatér na YouTube. Takže vítám vás u druhého videa z World of Tanks a tohle video točíme hned tady s Kikousem, který je tu se mnou. Čau. Točíme hned po tom druhým, po tom prvním, do prčí, se mi duší hlava. Já už točím po třetím videu hned. No a teď jak nad tím přemýšlím, možná v tom prvním videu si nebyl slyšet ty, no to je jedno, už na to kašlu prostě a jdeme hrát. Já už jsem to dal. Já bych teda chtěl přivítat ještě své diváky, ale vítám i jako Honzovo diváky. Sakra. A pro mě. Rozhodně se podívejte na celý video, rozhodně se dívejte vždycky na naše celý videa. Rozhodně nám dávejte odběry, rozhodně se dívejte, rozhodně... já jsem první v bitvě, já mám nejrychlejší internet, lol. První v bitvě, rozhodně nám dávejte odběry, lajky a všechno, že jo. V popisku budete mít tady Honzovo kanál. A doufám, že já v jeho popisku... Jo, já dám tvůj do popisku, dám taky do popisku natáčecí program, kterým natáčíme. To tam je? Co? To už tam všechno je. Jo. Okay. No. Když tak teda kanál, no to budete mít v popisku prostě. Budete mít prostě v popisku. Jsme za 7, takže nic moc, když jsme 5. Nevadí. Sundáme pár tigerů a bude to v pohodě. Sakra, furt se mi to načítá. Jo, blik. Možná se něco stalo. No dobrý, už jsem v bitvě. Lagy jak prása. Dobrý, už by to mělo být dobrý, doufám, že vám se to neseká. Ale hraješ nebo seš AFK? Nejsem AFK. Já do tebe střelím a proberu tě. Ne. Dobrý, kousí se ti nějak ze zadku. No, neřekl bych, že u tebe je to něco lepší. Tady se je to lepší. Je zvláštní, když se koukám ze zadu přímo na zadek svýho tanku, nic nevidím, žádný kouř. Když se koukám z boku, tak já to vidím, kouří. Já vidím i z boku, i ze zadu, i všude vždycky ten tvůj kouř. Jak říkal náš dobrý přítel Jonáš, tak co se děje, proč do mě tlačíš? Já jsem se snažil odbočit doprava, že jo, ale tak ono to nejde zatočit přes tebe. Jak říkal náš dobrý přítel a tady Krištofovo brácha a můj bratranec, ta grafika je fakt vlnitá při natáčení. U mě ne. Teda jo, podle Jonáš. Ne, u mě už ne, já když natáčím na tom, dalo by se říct, Hej, pal do toho. Já nemůžu, to je rychlý a já nežiju, si tam zaměřím. A než moje střela tam doletí, Lux. Pěkně. Viděl jsi tu ránu, jak tam byl ten bílej občas? Viděl jsem jen, jak vybouchnul. To bylo luxus, to se koukni na to video. Co dělá ten Tiger, on je úplně bokem k tomu Tigeru P. Hej, střílej do toho Tigeru P, až vyjede. Já mám takový štěstí, že jsem to LCčko trefil. Tyjo, docela dobrý doměření má. No, teď vidíš, Ne, Tiger. No, jasně, on jeden Tiger mě přímo dostřelí, že jo, ale mě tam vede ještě náš Tiger dostřelí. Hej, já se jdu tady přemístit, protože nám jedou dozad, ale. Já bych neřekl. To oni to tam uchrání, jo. Jasně, KV-85 proti 3 těžkým tankům, ještě T-34. Ježiš, já minu! Ty. Jo. Možná sundám. Hele, Tiger. Ježiš, předný. Jau. No, 123 to není. A mám killa. To tady prohraje. Sundal jsem M6. Dobře, ty. Hej, pojď mi pomoct tady vzadu, do nás jdou. Ten náš Tiger je magor. Bacha, Tiger je tady. Pěknej damage mu dal. Jo no. A on je mu ještě větší, Ale bacha, jsou tam... Já vím, že jsou tam na ty... No tak... To fakt ne. Jsou tam, Tyjo, SU-85 ze zadu. A Tiger 25 životů náš. To nevypadá dobře. A VKčko projíždí. To si děláš srandu! Skovej se, ale asi nám brzo vystřelí VKčko dozad. 13 životů má. Hej, jedem na tu T150. Počkej, já si jen vystřelím tady na VKčku. Tak nevystřelím. Aj kurně. Počkej, ne, kryjem to tady. No proč tak já jedu po T150. Jsem dead.
No já taky už, já tady jedu na, že jo, na té 150. Vystřel! Pěkně. To ale nevystřelilo, to není fér. Já Jdem tady back. Okay. Za to půjdem. Já Hellcat, zase klasika. No, ale tak co já? Ne, Jo, půjdem, máš 50 nějakou čist. 5. Ne, tohle Máš moje tu T49, ne, jsi měl jmenovat. Jo, tu má, to je 67. Tak tež, ona to byla dřív. že Ale jo, já mám na ní nejhorší věž a... tak si vem 59-16, já půjdu s PZ34. To je Jasný. tak luxusní tank. No. Tak já jdu do bitvy. Tak já jdu do bitvy jako solo. Ježiši Kriste, to jsou matchmaking. To není možný. On tak četa, kdy, řekni mi, kdy měla četa dobrý matchmaking. Koukni se, jak je to ten tvůj tančík maličký proti tomu E1X. OIX, to si děláš srandu. To jsou tak blbý tanky, oni jsou jako dobrý, ale vypadají hrozně. Já neříkám, že jsou blbý jako blbý, ale To je že větší než blbý náš jako barák, velký. tyjo. Ty krásu, to nejsou těžký tanky, to jsou heavy tanky. No, jsem zpátky. Problémy, co? Četa, co byla založená nepřátelsky. Ty mám ježiš, no co? Koho to založilo? Ale mají nějaký dělostřelstvo? 3 dělostřelstva, to je naše šance. Já projedu dolů já tam pod ten jedu útes. taky, já jsem strašně rychlej, kámo. Pod útes jedem. Pojď, jedem Jo. spolu. S MTčkem taky koukám. Ale ta voda nás pomalí. To MTčko je Já dost mám výhodu, rychlý. že já mám takový ten sklopený pancíř, kámo, já jsem rychlej a přitom celkem ze předu mě nemusí prostřelit takovej Lux. Ty to, ne, to je jedno k tomu. Ne, Čefí. ty jsi nějaký rychlej. Do prčic, teď mi začne volat kamarád. Já se omluvám za tadyhle nevychytání. A to... Seš tu? Jo, OK. jdeme hrát? Počkej, já ti to ještě típnu, jo, já hraju s kamarádem a já jsem teď jeho típnul a tobě to toho vzal. Jo, ok. A jak dlouho to bude? No, tak 10 minut. Ok. To čau. Seš tu? Kikou si? Aha, tak tu není nikdo dobrý, no, tak to je povedený video. Vystřelím schválně. Ach jo. Jen co volám. No čau. Králo, co to bylo? Sorry, mě zavolal kamarád. Úplně mi pokazil video, protože já jsem mu to chtěl típnout, jenže já mu to omylem přijmul. Mám 75 životů. Já jsem dal kill, ale tak jako to nešlo, já jsem najednou úplně... Kouká se ten Cromwell na mě? Počkej, já si tam hnedka kouknu, nevím. Já tam mám ten strom, do prčí. Tamhle nahoře někdo hoří. M6, že byste mi ji sundali. Hrozný ta bitva toho. Jo no. Bacha tam je ze 4 háčko, no má se viděla. A je po mně. Oni jsou tam jak teplný bratři. Hej, tak já už teda končím. Ještě, to už nedáme bitvu? Já už musím, ten kámoš to. OK, a nedáme ještě bitvu bez natáčení? Ne, já už musím s ním hrát, abys. No, Já se s vámi teda pro tento díl rozhodnu, to čtvrtý díl, čtvrtý. A doufám, že se těšíte na další díl a doufám, že se těšíte také na video, kdy budu vám ukazovat, co je to avokádo a jak se s tím manipuluje. Takže vlastně budu moct manipulovat sám se sebou. Doufám, že se vám toto díl líbil, odebírejte, dejte like, určitě v popisku videa bude i Honzův kanál. A já se doufám, že se vám toto díl líbil, ještě počkám na rozloučení Honzy a pak to uložím, takže čau. ok. Takže já vám taky děkuji za to, že jste se koukali, jestli jste se koukali a jestli jste to vypli v půlce, tak jste synem
smrti. No, takže pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud chcete víc takových videí a nebo mě podpořit, tak dejte odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže čau.